Dakar skončil, rampa už propustila poslední závodníky a my bilancujeme, říkáme si, jak to vlastně dopadlo, jaký byl ten ročník 2017. To hodnocení nechám možná i na vás, jestli jsme byli dobří, jestli tam to fungovalo, ale věřte nám, my všichni jsme do toho dali všechno. Děkujeme za pozornost, že jste se dívali a třeba někdy příště, třeba u Dakaru, se těším. Na shledanou. Ahoj.